Jestli máte značku Huawei zaškatulkovanou někde v sérii No Go vzhledem k americkému embargu a na jejich telefony jste dávno zapomněli, nějak vám to nevymlouvám. Pak je ale také dobré vědět, že Huawei je rozkročený poměrně v širokém portfoliu produktů od chytré elektroniky přes monitory až po notebooky, kde naopak žádné embargo neplatí. No a protože je teď tak trošičku okurková sezóna, rozhodně jsem nepohrdnul nabídkou si po delší době zase vyzkoušet nějaký ten notebook. No a sáhl jsem po nejnovější MateBooku 14 s AMDčkem v hodně zajímavé startovní ceně. A hned na začátku vám řeknu, že jsem byl příjemně překvapený, co dneska za startovních 22 000 můžete koupit. Samozřejmě Windows 11 ještě nejsou venku, takže očekávajte klasické desítky, ale když jsem zkusil tento notebook projet PC Health Checkem pro upgrade na 11, nebyl zde jediný problém. To jenom pro ty z vás, kdo by se třeba zdráhali nákupu už teď právě ve startovní akci se slevou 5 000 Kč. Po konstrukční stránce jde jinak o velmi bytelné zařízení, vyrobené až na malé sem tam plastové prvky z větší části z hliníku, a tak není divu, že se váha dostala lehoučce pod 1,5 kg. Rázem se takový notebook dá potom bez problému dát do batohu a přinášet jej třeba bez větších potíží klidně celý den. Já osobně jsem jej na týden nosil právě místo svého iPadu pro sklávesnicí, no a víceméně jsem si žádného rozdílu v běžné váze opravdu ani nevšimnul. A ano, na tomto místě se tak hodně nabízí i způsob právě použití vašeho zařízení, ale je zajímavé sledovat, jak se vlastně obě zařízení k sobě čím dál tím víc vbližují. Zatímco tabletům přibývají vlastnosti notebooků jako klávesnice, více portů, touchpady, notebooky se zase snaží přiblížit tabletům. Třeba dotykovými displeji, snahou o nízkou váhu, co nejdelší výdrž na jedno nabití, různými otočnými klouby kolem dokola, odnímatelnými klávesnicemi a tak dále. To sice není případ MateBooku 14, nečekejte tedy žádné konvertibilní zařízení. Dotykový displej tady je a v celku je to ale příjemný stroj pro práci i zábavu. No a když už jsem ten displej nakousnul, ten má velikost 14 palců a jde o IPS s rozlišením 2160x1440 v poměru stran 3:2, což je právě docela zajímavé číslo. Ve většině dnešních notebooků totiž najdete 14-palcové displeje v poměru stran 16:9, což je sice vhodnější třeba pro sledování filmu, ale poměr 3:2 je zase lepší na brouzdání po webu, úpravu fotek, čtení dalších dokumentů, no nebo třeba právě na poznámky na různých přednáškách na vysoké. No a v praxi to znamená, že i když máte 14-kový displej, jde zhruba o 8% nárůst plochy oproti klasickým 14-kovým displejům s poměrem stran 16:9. Zároveň a taky musím říct, že 2K rozlišení a velmi tenké rámečky zajišťují notebooku daleko kompaktnější rozměry při velmi vysoké zobrazovací kvalitě a jemnosti. Jediné, co by asi možná mohlo někomu vadit, je lesklý povrch displeje, který má tendenci nepříjemně odrážet zdroje světla. Tím pádem hodně záleží na tom, kde budete na notebooku pracovat. Zatímco někde v tmavším prostředí právě díky lesklé úpravě docílíte daleko hezčího obrazu než na matných displejích, třeba na práci v parku je tenhle displej vyloženě nevhodný. Já teda osobně musím říct, že bych v klidu zvolil právě tuhletu variantu, protože sedět někde v parku na lavičce s notebookem a nechat na sebe pražit sluníčko by se mi stejně asi tak úplně nechtělo. Když si ale zalezete někam do stínu nebo třeba kamkoliv dovnitř, bude se vám na notebooku pracovat naprosto skvěle. Jednak hodně vysoko hodnotím klávesnici, jednak si samozřejmě pro ty z vás, kdo nemají prstoklad pro psaní všemi deseti, můžete zapnout její podsvícení, ale hlavně mají jednotlivé klávesy tak akorát příjemný zdvih a současně při stisku i příjemně utlumený zvuk. Jestli tedy budete třeba pracovat dlouho do noci vedle někoho, kdo zrovna spí, nebo si dělat poznámky někde v knihovně, rozhodně vám přijde tiché psaní jako naprosto neocenitelná věc. Pro psaní všemi deseti potom musím říct, že prstoklad je ideální. Jednotlivé klávesy mají dostatečnou velikost i rozestup, no a hlavně nedošlo k žádné redukci velikosti obou shiftů, enteru a nebo právě backspaceu. Naopak pro ty z vás, kdo na klávesnici píšete asi jako tak datel, co ťuká někam do stromu, asi budete mít problém, že na klávesnici chybí natisknuté znaky české diakritiky, a tak jestli nevíte, že na dvojce je E s háčkem, na trojce Š a tak dále, asi budete chviličku tápat, anebo se konečně třeba dokopete k tomu, abyste se naučili psát všemi deseti. No,
Konec konců, jak já s oblibou často říkám, nejlepší věc, co mě střední škola naučila, bylo psaní na klávesnici všemi 10 prsty. V každém případě se u klávesnice potom zastavím ještě u jednoho zajímavého prvku, který pro zaryté příznivce Huawei není ničím novým, ale nováčky by rozhodně mohlo překvapit. Ta kláveska, nebo ta klávesa malinká, kterou vidíte mezi F6 a F7, není totiž lecjaká klávesa a rozhodně to není tlačítko pro aktivaci kamerky nad displejem, ale je to kamerka přímo samotná. Stačí ono tlačítko promáčknout a kamerka na vás přímo vyskočí. Samozřejmě pro zaryté příznivce, co možná největší bezpečnosti, je to fajn prvek, protože nemusíte přelepovat tu kamerku nahoře na displej, když zrovna děláte třeba něco nepatřičného, no a prostě jenom zacvaknete. Ale pokud často používáte notebook pro telekonferenční hovory a nevážíte zrovna 50 kg i z postelí, rázem klidně zjistíte, že jste takovým nechtěným majitelem druhé brady. Ne, to říkám trochu samozřejmě v nadsázce, ale jenom prostě kvůli faktu, že úhel kamery není zrovna úplně tak lichotivý. A teď se ale ještě nakrátko zastavím k touchpadu, který je standardně velmi dobrý, podporuje multitouch pro scrollování, zoomování a tak dále. No a vzhledem k tomu, že notebook je právě v poměru stran k 3:2, zbylo na něj i více prostoru a na 14-palcový notebook je tak nadprůměrně velký. No a jako taková malá třešnička na dortu, která by bývala byla velkou výhodou nebýt embarga a tím pádem malé penetrace telefonu Huawei, v touchpadu je schovaný NFC tag pro známý Huawei Share alias rychlé sdílení obsahu mezi telefonem a notebookem. Paradoxně, skoro nakonec se tím pádem dostávám až k výkonu a výdrži, byť na tuto cenu je to brutální. Poslouchejte totiž sami, procesor AMDčko Ryzen 7 4800H, 16 GB operační paměti DDR4 a 512 GB SSDčko. To je sice v základu trošičku nepochopitelně rozděleno na dva svazky, no ale stačí asi 5 kliků, druhý svazek zrušíte a volné místo přiřadíte hravě hlavnímu svazku. Ať už tedy hrajete hry, renderujete video klidně ve 4K, editujete fotky v Lightroomu, všechno tohle zvládá MateBook 14 prostě na jedničku. Samozřejmě, pořád je potřeba počítat s tím, že grafika je interní, žádný dedikovaný Radeon tady nenajdete, takže nečekejte hraní nejnovějších her na plné detaily, ale to konec konců ani není účel tohoto zařízení. MateBook 14 je prostě ideálním každodenním pracantem, na kterém si sem tam nějakou tu hru zahrajete. Konec konců prostě ani nějak extra špičkově, na tom nejsou dva 2W repráčky. Jednak jsou ve spod, což je maximálně tak dobré na trochu zvýraznění basové složky, a za to celkový zvuk dost tlumí, takže nijak závratné hlasitosti prostě si tady nevšimnete. Směrem dolů ale také míří i dva větráčky, které naopak musím pochválit až do té míry, že vlastně o nich ani nevíte. Jednak jsou velmi tiché a jednak celé chlazení je na velmi precizní úrovni, protože tam, kde máte položené vaše ruce, ani žádné extra zahřívání nepocítíte. A když už jsem před chviličkou úplně nepochválil repráčky, pořád máte možnost využít dířku na 3,5 mm jack nebo samozřejmě bezdrátovou konektivitu. U celkové externí konektivity je potom výbava velmi slušná. Jednak je zde HDMIčko, což rozhodně u ultrabooků zas není tak běžné. Dále dva velké USB a jedno USB-C, které je současně také určeno pro nabíjení. A tohle je vlastně pro mě osobně jedině a největší zklamání u tohoto notebooku, i když chápu, že za 22 000 prostě nemůžu chtít úplně všechno. Jednak ono USB-C není Thunderbolt, no ale hlavně vzhledem k budoucnosti je tu prostě jenom jedno. Osobně se snažím totiž USB-A, co možná nejvíce ze svého života, eliminovat a tak by mi možná vadilo, že jeden USB-C port mám obsazený nabíječku bez možnosti použití dalšího USB-C zařízení. No, na druhou stranu má ovšem notebook hodně příjemnou výdrž v podobě deklarovaných 11,5 hodiny sledování videa, čehož lze dosáhnout, pokud trošičku slumíte jas displeje. Osobně jsem se v kombinované kancelářské práci dostával někam k 7 až 8 hodinám, což ale třeba při použití, já nevím, na zapisování na různých přednáškách na vysoké, jednoznačně předurčuje notebook pro celodenní použití bez nutnosti i v průběhu dne nabíjet. Jo, a kdyby vám náhodou přeci jenom ta baterka někdy v průběhu dne došla, tak rychlé 65W nabíjení s nabíječkou v balení vám bez problému vrátí plnou kapacitu za hodinku a kousek.
Nezbývá už teda nic jiného, než dát MateBooku 14 AMDčkem nějaký finální verdikt. I když jde o stroj z loňského roku, který se k nám dostává až teď, za jeho startovních necelých 22 tisíc ji musím rozhodně doporučit. Má ideální poměr strán pro běžnou práci, skvělou klávesnici, výborný touchpad, 2Kčkový displej, skvělé zpracování, výborný hardware na svou cenovku, velmi dobrou výdrž na jedno nabití, no navíc i bez problémů zdarma, upgradujete potom na Windows 11. Pokud tedy nevyžadujete notebook primárně na hraní her, na což konec konců ani MateBook 14 není určen, a nebude vám vadit absence českých popisků na klávesnici, prakticky nemůžete udělat chybu a pak vám musím ten stroj opravdu jednoznačně doporučit. Jestli se vám recenze líbila, like rozhodně potěší, stejně jako odběr kanálu. No a pokud máte chuť na další videa, tak klikněte sem a nebo sem. Díky moc za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.